František Alexander Elstner, Saharou a pralesem. Část šestá. Písek pohřbil pistu. Na jihu se leskne vzduch a teprve teď vidíme nad horkým zrcadlem podivný žlutohnědý kopec. Neprojedeme to. Weitzapr zmizel a naše vozy se v tom utopí, ukazují k jihu Artur. Tady se těžko odhadují vzdálenosti. Všechno je okrově žluté, klamou vzdušné odlesky, oči osunuje záplava slunečních paprsků. Podivný kopec je docela blízko a teď se mi zdá, že vidím na jeho úbočí člověka. Je to Amu. Zabořen po kolena mává rukama a stěžka si razí cestu ke skupině vozidel. Písek pohřbil pistu, přinesla ho bouře. Sotva jsem projel, volá. Přesyp 100 metrů dlouhý a 15 vysoký zatrasil beznadějně průjezd mezi skalnatými stržemi. Vrátíme se do Reganu pro pomoc. Přivezeme lopaty, prkna a lidi, nabízíme se. Zbytečně. Vrchní mechanik Martin pozoroval z obavy náš odjezd. Chvíli uvažoval. Pak natočil kamion a vyjel za námi. Chtěl jsme přesvědčit, že jsme stihli konvoj. Byl by to stejně on, koho by vyslali na pomoc, kdyby nás potkalo neštěstí. Všichni se ohlédli k severu. Martin brzdí, vystupuje z vozu a tiše proklel Saharu. Nadřeli se tady loni jako psi, než upravili průjezd. A teď zmizela všechna námaha pod tím hezkým zlatým kopečkem. Zkuste to kolem, povídá po chvíli. První Chevrolet se hrabe kamením a hlínou. Řidič zapojil náhnu na všechna kola, mění převody, opatrně, zvolna, klidně. Už je pod úbočím přesypu. Motor sténá, bojuje s hlínou a pak s příbojem písku a konečně mizí za překážkou. Doved to, chválí řidiče Martin. Pak vysílá druhý kamion, jde před ním, ukazuje směr. Motor naříká, řidič přehodil převod a přidal příliš prudce plyn. Visí v terénu, nemůže dál. Amu, teď už ne tak příjemný jako v Reganu, skočil k vozu a jako pravý kapitán dává rozkaz. Stůj! Kdyby zabral řidič znovu, zlomí kardan. André Martin se jen dívá a pokyvuje hlavou. Nedovede to. Ten by dnes neprojel ani na 120. Snad mají jiného jezdce. Řekněte to kapitánovi, prosím, angličky, žádá. Artur se posadil k volantu sám. 10 centimetrů, 20, kus po kuse sunou kola těžký Chevrolet. Je řada na nás. Všichni čekají, jak projede minor. Přední kola se zakousla do suché půdy. Maličký vozík leze jako brouk. Chytá spodkem, ale jede. René září štěstím, brzdí, vystupuje. A mu jde k němu. Poslyš, ten tvůj vůz jede terénem tak lehce. Jak to děláš? Já mu domlouvám, směje se Renda. Když nemůže, tak říkám, vidíš, tak se neboj. Ještě kousek, ještě kousíček. A už jsme tam. Za chvíli dojedeme do velkého písku. Když dobře projedete, první velkou závějí pustím vás před. Vašemu vozu se všichni smějí, ale já vím svoje. Viděl jsem to. Skončil šéf expedice a podíval se starostlivě na hodinky. Je konec listopadu. Brzy se stmívá. To není český ráj? Minor se kolébá z boku na bok měkkými vlnami písku a podle něho běží jeho vlastní stín. Střelka kompasu má jen malou odchylku od směru jízdy. Sotva 10 stupňů, je to skoro jako v letadle. Pilot řídí, pozorovatel střeží orientaci. Blíží se místa, kde je na mapě poznámka. Písčitá oblast, velmi špatná, obtížný průjezd. Z mapy neodhadneš délku tohoto úseku. Má měřítko 1:3 milionům. Velký písek. Počkáme, až dojede Amu. Chci, aby viděl, jak se jede pískem předním náhonem. Hlásím se posádce. Vzpomínáte si, jak jsme to zkoušeli u Turnova, připomíná Anči. Víš, to je velký rozdíl, Tanezruft a český ráj. Evropský písek je hrubý a vždycky trochu vlhký. Ta zdejší mouka, vypražená sluncem, to je to nejhorší, co může motoristu potkat.
Vypustíme trochu vzduchu z pneumatik. Tak, na jednu atmosféru. Zajíždíme na tvrdý povrch a po chmalé chvíli zastavil vedle nás Amu. Prudce se rozjíždí, aby vjel do závějí, pokud možno rychle. Jakmile zasyčí, pod kolí písek musí stumit plyn, aby se hnaná kola plynula sypkou hmotou. Nerozvážné přisláknutí protočí na okamžik pneumatiky, propadnou se do koleje, poklesnou a je zle. Každý další pokus špatně skončí. Kola se zahrabou ještě víc a když dosedne vozidlo celým spodkem, stěžka se vyprostí. A musí jí si jistě ví rady, ale vajíce prsténá, už se sotva plíží a teď zůstal viset. Vyskočil spolujezdec, mladý hoch v turbanu. Uvolňuje zadní kola propadlá na drávky. Položili klády a mu vypojil diferenciál. Vůz vyjíždí, chlapec v turbanu běží za ním a vleče těžký palmový kmen. Boří se chvílemi do písku až po kolena. A to v dohledu jsou další vysoké vlny. Minor jede. V blatnicích zasížel písek. Jedeme trojkou, potom dvojkou, jedničkou. Ani na okamžik nestratila kola souvislý záběr. Vozíček se plíží, pokračuje. Ještě pár metrů a jsme z toho venku. Minor skvěle prošel prvním písčitým křtem. Jeďte sami dál, povídá veselé Amu. Po 30 kilometrech uvidíte zbytek staré pisty a mrtvý kamion. Sedí tam v písku, nedojel. V těch místech nám nečekejte, řeknu vám potom, kudy dál. Počkám na Angličany. Slyšíte je? Na severu naříkají motory. Chevrolety někde váznou. Je žhavé vedro, ale Anči se přesto roztančila radostí. Vidíte? Kapesní automobil, dvoulálec, přední náhon, volá veselé. Víš, oni věří těžkým a silným vozům. To je technický omyl, odpovídá Renda a doplňuje pneumatiky na plný tlak. Myška přeběhne, ale slon by se zabořil. Silný motor zabere, kola prolomí kůru, zaříznou se. Náš motor někdy sotva točí koli a právě proto zlehka zabírá. V širokém proudu teď běží k jihu stopy předešlých vozidel. Zprava a zleva rozestavili po 5 kilometrech prázdné sudy od benzínu, natřené červeně a bíle. Všemi směry až k obzoru se vlní nedohledná rovina. Minor se stal člunem na horkém a suchém moři. Dejte mi napít, ozval se řidič. Lepí se mi žízní jazyk na patro. Tak zastav, udělám vám ledničku, odpovídám, a otáčky motoru rychle klesly. Zabalil jsem láhev do mokrého hadru a nalil do ní vodu z plechovky. Přivaž to pod sklo, žádám, a René upevnil ten vynález pod výklopné přední okno. To jsem tedy zvědav, povídá nedůvěřivě a pak pokračuje v jízdě. Proud vzduchu odpařil mokrý hadr. Přeměna vody v páru vzala láhvi teplo. A po chvíli pomalu pijeme doušky chladnějšího nápoje. Na obzoru mrtvý kamion. Prodloužené stíny kreslí lehkou křivku zasypané cesty a na konci se vlní nové přesypy. Vlevo je pevnější půda, přeskočím tam, přerušil Renda únavný proud kilometrů. Nikam neskákej, zapadneš, varuji, ale pozdě. Náraz do kol, do per, letíme hlavami do stropu. Anči zasenala bolestí, uvolnili se plné plechovky a stisklí nohy. Předek vozu se ponořil do jemné mouky. Dosedáme spodkem a motor dodýchal. Ještě 5 metrů a byli bychom na tvrdé půdě. Tak to se mi tedy nepovedlo, omlouvá se smutně René. Přelámeš nám kosti, pomozte mi ven a schoďte lopatu a prkne, křičí rozsuchaná Andula a rovná si pravé rameno pohmožděné nárazem. Potom klesá k pravému přednímu kolu a hrabe. Když se potkají na ten zrůf tu dva řidiči transsaharské společnosti, zdvihnou obě ruce. Od zápěstí po loket jsou dočervena odřené od písku. Je to neklamný odznak jejich povolání. Nabíhají nám první puchýře a podlitiny. Máme lopatu, ale v suchém a žhavém saharském vzduchu se těžko pracuje.
Posádka vozidla klekne raději na zem a hrabe rukama. René zasunul prkna v přímém směru k pevné půdě. Rozjíždí se, ale pneumatiky se zvezly z prken a zapadáme ještě hlouběji. Znovu, prokletých 5 metrů. Ale ani kapesní automobil nemůže vzít člověk do náruče a přenést kus dál. Schoďte ze střechy plechovku, s podložím zvedák a zvednu vůz. Po centimetrech trpělivě vyprošťujeme předek, pravé kolo, potom levé. Spodek je konečně volný. Pod zadními koly jsou podloženy tlusté pokrývky. Pod předními prkna. Ještě rovnám cestu, prošlapuji závěj, aby byla tvrdší, a pak zpevňují zakotvení prken. Zabrat! Vůz poskočil, ale jen o 2 metry a zabořil se. Zdvihnout pravou stranu, levou podhrabat, spodek vyhrabat, udupat směr, zakotví prkna, zabrat. Další 2 metry. Pak třetí pokus. Srdce stěžka pracuje, plíce hoří, pot promočil košile a vlasy. Konečně proklouzly pneumatiky, zachytili se, klapla prkna a teď posledními silami tlačíme vpřed ještě kus, ještě metr. A minor jede. René přehodil dvojku, potom trojku a míří k ostrůvku solné země. Andula mezi tím upadla do písku, ztratila dech. Krepou se mi kolena, sedám si k ní a dívám se na hluboký příkop, který jsme tu vyrli na památku ztraceného času a ztracených sil. Pojď. Za chvíli zapadne slunce. Seber pokrývky, plechovku a prkna. Já vezmu zvedáka lopatu. Renda nám běží na pomoc. Plná plechovka váží 20 kilo. A tady se zdá všechno těžší než na severu. Už je trochu chladněji. Teploměr ve voze ukazuje pod 40. Před hodinou byl ještě na 55. Podejte mi trader, vidím tmavý bod. Počítám kilometry ujeté z Reganu. To není sud, to je vrak automobilu. Tak jsme tam, jeď, je to mrtvý kamion. 120, myš a horečka. Trosky nákladního automobilu. Přeložili zboží, vymontovali motor a z vraku se stalo útočiště tažných ptáků. Andula si prohlíží peříčka a kostřičky mrtvých letců, kteří táhli v houfech do teplejších krajin. Bouře je srazila k tmavému bodu, který spatřili z výšky. Chvíli ještě poletovali nízko nad zemí, ale už neměli sílu, aby se zdvihli a stihli svůj ptačí konvoj. Čekáme skoro hodinu, ale na severu ani zvuk. Je bezvětří a takové nesmírné prázdné ticho, jaké snad může být jen tady nebo v končinách věčného ledu. Slunce je kdesi nad Atlantickým oceánem a zanedlouho probudí jiné lidi a země na amerických březích. A přece se něco pohnulo. Zašustilo to v písku. Dívejte se, šeptá rozčeleně Anči a běží k vraku. Co vidíš, kde? No tady, tady, myš! Malá myška. Skutečná živá myš v mrtvé zemi. Vklouzá do dírky pod písečnou kůru. Je to možné? Tady něco žije? Asi jsem zabloudila s kamionem. Chtěla se podívat s kolem Béšeru do Súdánu. Zalezla do pytle nebo do bedny a teď tu bude ještě chvíli živořit. Další zvuk. Silný zdaleka. Jedou. 3 bludné body na severu. Rovinou do ruda červenou v posledním slunečním světle přijíždí Whitesapper a na boku vidíme jeho číslo 652. A mu je zachmuřen. Stěžka projížděli. Po 5 kilometrech spatříte 2 sudy. Vpravo bílý a daleko vlevo červený, popisuje další cestu. Mezi nimi objevíte zbytky staré pisty. Dovedou vás na 120 k rozbitému plechovému stanu. To už bude tma. Zastavte tam a dívejte se na sever. Až spatříte moje světlo, zapalte magnézium a já vás najdu. Pak rozděláme oheň, uvaříme si maso a vyspíme se tam. Tak jeďte. Doplňujeme benzín a odjíždíme k jihu. Nějak se mi točí hlava, postěžovala si Anči. Je mi horko. A hned zase zima, třesou se mi nohy. Dívám se jí do očí, zkouším tep. Srdce letí, má horečku. Někdy je to jenom únava z pouště. Člověk se vyspí a je mu dobře. Víš co, sedni si dozadu, zabál se do pokrývky,
bude brzy zima. Poslechla a René se mnou vyměnil pohled plný obav. Kolik? Zeptal se po chvíli. 4561. V Reganu bylo 4465. Až bude na měsíci 4585, jsme tam. Noční tábor. Po nebi se sypou první hvězdy, roje světel kolem širokého pruhu mléčné dráhy. Země vydechuje zbytky tepla proti chladnému nebi. Anči usnula. Nechceš se napít, budím jí? Neodpovídá. Jen písek se sype do blatníků. Vůz brázdí z těžka hluboké vlny, skoro stojí a dost. Musíme na prkna, nevyjel by, vzdych řidič. Vůz je hluboko. Chci zvihnout přední kolo, praská mi v kostech, ale nejde to. Musí vystoupit, probutí volám. Handulko, říká tiše a hladí po tváři zalité studeným potem. Vyděsila se. Co je? Kde jsme? Proč se hádáte? Křičí. Posvítí do obličeje. Má horečku. Na chvilku se zpamatovala, ale neví asi, co se s ní děje. Vystupuje z vozu, kleká si a chce hrabat písek. Naninko, drahoušku, sedni si na zem a počkej, až se z toho dostaneme, povídá mi soucitně. Ale vůbec nechápe, co chci. Klekla si, opřela se rukama do písku a marně bojuje se záchvatem zimnice. René jí hladí promočené vlasy. Chtěl by jí domluvit jako domlouvá Minoru, když nemůže dál. Ale člověk není stroj. Kola se protáhla měkkým terénem. Nutíme nemocnou, aby se napila a spolkla chinin. Pak ji nakládáme do vozu. Nic nechápe, nic nevnímá, spí. Dojíždíme k rozbitému stanu. René se dívá do plechového úkrytu pomačkaného větrem. Co je tam? Nic, jen mrtví ptáci. Zapal pochodeň, už jsou asi na cestě, vidím na seberu slabé světlo. Tam, kde si pod souhvězdí velkého vozu, bloudí tmou vzdálené světlomety a teď zatopila krajinu osunující záře magnézia. Mám obrátit vůz k severu a zapínat světla? To je zbytečné. Hvězdy jdou od obzoru k obzoru. Tady z dálky nepoznáš, co je světlo a co je hvězda. Za chvíli jim dáme další znamení magnéziem. Dívám se na teploměr. Už je jenom 7 stupňů nad nulou. Navlékáme teplé svetry, ovazujeme si ledviny a žaludek vlněnými pásy. Tati, změří teplotu, chvíje se na celém těle. Jak je to možné? Odpoledne pod Reganem nám ještě tančila, teď neví, kde je. Tady jde všechno rychle, chlapče. Nemoc i léčení. Možná, že je to jenom krátká návštěva saharské zimnice. Zítra se třeba probudí a pojede dál. A když se neprobudí, pak bychom ji museli vést ještě 3 dny Tanezruftem a potom 700 kilometrů horami a stepí do Gao. Teprve tam je první pomoc, nemocnice a lékař. Nejméně 5 dní pojedeme teď pustinami. A kdybychom se vrátili zpět do Reganu? Severním směrem je nejbližší pomoc až v Adraru, to jsou 2 dny jízdy. Do nemocnice v Kombéšaru jsou 4 dny jízdy, 900 kilometrů. Počkáme, až dojede Amu a poradíme se. Tady na poušti je někdy arabský člověk moudřejší než my. Dej mu znamení, slyší motory. Po severním nebi proletěl meteor. Právě takový, jakému se klanějí islámští lidé v daleké Mekce. Těžké rozhodnutí. Ležíme na písku, tiskneme si ke krku límce teplých plášťů a díváme se do nebe. Rozdělám oheň, nalij na písek trochu benzínu, přinesu dříví, navěruje René a zuby se mu klepou zimou. Loni přijel z Adraru do Reganu nějaký novinář a chtěl si uvařit čaj. Nalil na písek benzín, blaflo mu to, těžce se popálil a zemřel. No to bylo ve dne, v rozpáleném vzduchu, teď je noc. Víš, člověk má myslet na bezpečnost ve dne i v noci. Podej mi nůž, naštípu třísky, postavím hraničku a zapálí mi normálně zápalko. Až se rozhoří, přidám dříví. Pamatuj si, že lidé, kteří znají život ve volné přírodě, nikdy nezažehnou oheň papírem nebo benzínem. Je to zvyk z houštin. Kdyby chytla džungle, neutečeš to. Nějak bychom chtěli zapomenout na nemocnou Anči. Myslíš, že se vzpamatuje?
Neměli bychom se přece jenom vrátit? Ty jsi náš kapitán, ty musíš rozhodnout, uvažuje René, který prožívá takové starosti poprvé v životě. Kdo je tady kapitán? Ozval se z vozu ženský hlas. Otevřela oči, dívá se na nás, ale myšlenky bloudí bůh ví kde. Kapitán, jsem přece já, vykřikla. Co si to povídáte? Co se mnou chcete udělat? Jděte pryč a nechte mě! Takovému blouznění propadne rozumný člověk jen při nejvyšších horečkách. V Evropě to nikdo nezná. Nepochopí, že v tropech člověk onemocní jako bleskem zasažený strom. Mě jí tak líto. Proč to nepřišlo na mne nebo na tebe, postesku si René. Přemýšlíme, co jí je. Malárie? Na tu je prso. Sluneční úžeh? Nebyla na slunci s nepokrytou hlavou. Špatná voda? To je možné. Infekce? Těch je tady víc než dost. Blíží se rovník. V tom to všechno vězí. My se nemůžeme vrátit, rozhodují konečně s těžkým srdcem. Je stejně daleko na sever jako na jih. A kdyby byla při jasném vědomí, sama by nám zakázala návrat. Víš, jak jsme si doma slibovali, že dojedeme, děj se, co dějí. Na černou rovinou se objevily světlomety. Ještě jednou zapalujeme magnézium a kolem rozbitého stanu je chvilku světlo jako ven. Anči už zase spí. Zanedlouho přijel Amu Filali, doprovázen vozy a lidmi kapitána Artura. Foukám do malé hraničky třísek a za chvíli se rozhořel vedle stanu první oheň. Cesta bez návratu. U Whitesapru se začervenal druhý plamen, třetí a čtvrtý rozdělili angličtí vystěhovalci. Vyhublý boj krájí na kousky skopové maso, z koženého vaku nalil do kotle vodu, přidal sůl, koření a hrst rýže. Sedíme teď v kruhu. Amu, Artur, René, smutný boj a já. Ještě jsme nikomu neřekli, co je s třetím členem naší posádky. Kde je vaše žena? Zeptal se konečně Artur. Ve voze. Má vysokou horečku. Mluví z cesty, bojíme se o ní. Usmál se. To nic není, to je rovníkový křest, odpovídá. Nechte jí spát, má zimnici, znáhlé změny podnemí. Každý mluví z cesty, když jí dostane. Ráno jí bude dobře. Chcete chinin? Dám vám. V tom se všichni ohlédli. U malého automobilu klaply dveře. V červené záři ohně stojí naše nemocná. Chytla se blatníku a pak jde nejistým krokem mezi nás. Sedla si do písku a rozlíží se. Mám strašné bolesti ve střevech a v hlavě. Nehněvejte se na mě, je mi zlé. Teď to trochu přestalo. Co to vaříte? Povídá. Amu nás pozval na večeři. Od britských ohňů táhne dým. Ženy připravují večerní jídlo. Není to vcelku veselý obrázek, takové tažení lidí z vlasti, která jim nechce být domovem. Artur odešel ke svým. A také Amu se za ním dívá a pokyvuje hlavou. Vy se zase vrátíte domů, víte, zeptal se. Jistě. Podíval se na mne. Potom na Rendu. Pak se usmál na Anči. Víte, já vás mám rád, povídá mírně. Bláznivý Arab? Skotlivost voní koření a maso. Boj rozděluje do pěchlových šálků kořeninou polévku a znovu nalévá do kotle vodu na čaj. Sedím vedle Amu a očima hlídá mandulu. Brzy se ozve nový záchvat horečky. Tak to bývá. Jednou mě chytlo takové bláznění v jižním Tripolsku, ale za den mě to přešlo. Anči bojuje marně. Kde je René? Vykřikla úzkostlivě. Kde je? On tam zůstal. Sedí tu, podívej se, sedí s námi. To není pravda, on zůstal na pistě, dovez mě tam, byli se daleko v poušti. Jen jako dvě mouchy. Pak jste šli ke mně a já jsem se vás bála. Proč mi to děláte? A já to s vámi tak dobře myslím. Křičeli jste, hrabej, hrabej, ale já už nemůžu hrabat. Co se mi to stalo? Stalo se jí, jistě. Bolesti ve střevech jsou příznakem rychlého setkání s Afrikou. Snad se někde napila magnéziové vody, snad v Reganu, kde říkají takové chorobě reganská nemoc. To teď nemůžeme řešit. René jí podal sklenici vody. Zasmála se sama v lobě, sama sobě a přišla k normálnímu myšlení. Mě to ale lítá v hlavě, povídá. Já vám asi říkám pěkné nesmysly, nezlobte se na mě.
Mějte se mnou trpělivost, prosím vás. Po chvilce klidu se ale znovu vrací do podvědomí. Vypravuje, že viděla v poušti mrtvého Araba a ptá se, kde je Amu. A ten sedí přímo proti ní. Spolkla další dávku chininu a pak se statečně vrací k vozu. Já se tam skrčím a vyspím se z toho. Nebojte se, já něco vydržím. Přece vám to, chlapci, neskazím, volá. René ji zabalil do povrývek na těsném sedadle u plechovek. A mu přemýšlí a pak se rozhovořil. Máš velkou starost. Vezu s sebou lahev kořálky. Chceš se napít? Nabízí. Nechci. Máš pravdu. Starosti se nezaženou ani kořálkou, ani červeným vínem. To je pomoc na chvilku. Nikdy nepiju, když jsem na pistě. Svěřili mi kamion za 1 000 000 franků a životy 28 lidí. Mohl bych se ztratit s kamionem i se zbožím a nikdo by mě nikdy nenašel. Jenomže to nikdy neudělám. Jsem velice čestný, snad to ještě poznáš. Vaše lidé tam nahoře snad o mě řeknou bláznivej Arab. Mohl bych zbohatnout, kdybych ujel s kamionem za 1 000 000. Kdybych vozil ze Sudánu do Alžírska zboží na svůj vrub, vydělám další 1 000 000. Ale tomu ty snad ani nerozumíš. Odmlčel se a zahodil ohárek cigarety do hasnoucího ohniště. Já ti rozumím, Amu. Víc, než se domníváš, odpovídám. Zhasly ohně u britských kamionů a tábor v poušti usíná. Jen Amu ještě přemýšlí. My umíme v Africe pracovat a žít, pokračuje tiše. Víme, jak jíst, co pít, jak se strojit. Naše země jsou velmi bohaté, ale lidé velmi chudí. Všude je mnoho hladu, nemocí a bídy. Vím, kde je tvoje země v Evropě. Znám několik Čechů. V Adraru jste mluvili s českým telegrafistou. Tebe, tvoji ženu, asi nemám rád. Proto, že tady se mnou sedíte na poušti a jíte se mnou moje jídlo. Cítím, že si mne vážíte. Že jste jiní než druzí. Vím, že pro vás nejsem bláznivým Arabem. Co říkáš naší paní? Vracím se k největší starost. Zítra jí asi bude ještě hůř, jestliže pila vodu v Reganu. Nejhorší bude třetí den, možná, že to nevydrží. Počkám s vámi celý den v bidonu 5, aby nebyla na pistě. Uložíme ji tam do železného stanu. Je tvoje žena choulostivá? Není. Je statečná a trpělivá. Tak se neboj. Dopravíme ji do Sudánu. Tam je jiný vzduch, horečky klesnou. No je s večeři, půjdeme spát. Na ní už nemyslí, to nemocnému škodí. Padl by na ní tvůj strach. Rozprostřel rohoš vedle kamionu, obrátil se tváří k obloze a brzy usnul. Renda věří, že mu bude tepleji v rezavém stanu. Andulka spí klidně vedle plechovek. Ukládám unavené svaly na studený písek mezi vozem a stanem. Pod obratní kraka. Ze 120 je do rádiové stanice v bidonu 5 asi 400 kilometrů. Ještě si hřeju ruce nad ohněm. Nebe bledne, za chvíli se rozední a vyjedeme. Před námi je teď nedohledná rovina beze stopy života, popisuje Amu dnešní úsek cesty. Chraňte si hlavy, noste tmavé brýle. Jedete do srdce Tanezruftu. Zapište si stav měřiče. Až ujedete 130 kilometrů, zastavte a hledejte v poušti trosky malého Bordže. Ukažte mi mapu. René rozsvítí světlomety a rozkládá před nimi přehled saharských pist. Uprostřed cesty mezi Reganem a bidonem 5 je označen směr na Ualen. Dejte pozor, do Ualenu projedou jenom vojenské 6-kolové vozy, pokračuje Arab. Běží tam na tvrdém povrchu několik starých kolejí. Nevpleťte se a jeďte přímo na jih, pod obratník. Takové staré stopy zavedou řidiče často do slepé uličky, zabloudí, ztratí hlavu. Vyjedu první a povedu vás až do východu slunce. Pak pojedete první vy k velkému písku. Počkáte tam na mne, chci mít jistotu, že jste projeli. Když se vám to podaří, pustím vás napřed až do bidonu 5, vezete nemocnou ženu. Tvůj syn teď vysvětlí kapitánu Arturovi anglicky to, co já vám říkám francouzsky. Odešel ke svému vozu a protáčí studený motor. René stojí ještě chvíli před minorem. Tak, teď ukaž, co umíš, maličký, povídá tiše. Máme nemocnou paní a vezeme ji k doktorovi. Nesmíš nás zklamat.
veletokem písku k jihu. Už na poradě v Alžíru ukázal francouzský plukovník na mapě špičkou tušky místo, kde protíná střední Tanezrův obratní kraka. Tam se vzepřel písek dopravě v pásmu dlouhém asi 20 kilometrů. Když dojedou sahrští řidiči k jeho okraji, prohlednou vůz, vyčistí karburaci, doplní zásobu benzínu a vodu v chladiči. Podívají se na svíčky, vypustí pneumatiky na nižší tlak, aby se zvětšila opěrná plocha kol. Pak si spojnou na Korán a na Všemohoucího a vyjedou do těch spou. Kdyby v nich museli zastavit, je zle. Blížíme se rychle k nebezpečnému úseku. Pak dojel Amu a brzdí vedl nás. Nezapadněte do kolejí, radí ještě. Křižujte mezi nimi zprava doleva v největším možném úhlu. Když učítíte záběr, uberte plyn, aby se neprotočila kola. Tak naschlednou tam dole. Jedu. Evropský řidič by sotva uvěřil, čím projede automobil. Snad je to tíseň, bázeň o život, která donutí člověka, aby jel do terénu, kde zapadnou kola jako do peřejí řeky. Pásmo je široké asi 2 kilometry a tak opatrně přejíždíme rozježděný povrch. Ukrajujeme koly podélné brázdy, kloužíme přes ně, písek syčí pod plechovou podlahou. Daleko před námi řve motor Bajcapru. Pozoruji měřič, jsme právě v polovině pásma. Jedeme teď vlastní kolejí a René si příliš troufá. Chce se znovu pustit napříč, najíždí na vysoký řeben. Minor se rozkolébal, předek vyletěl do vzduchu, až se kapota otevřela a zase zaklapla, jako by verliba lapala po vzduchu. Zůstaň kde jsi, křičím bezmocně. Meč, jedu, vydechl. Nedojel. Vůz hrne okrovou mouku, už ale nemůže, stojí. V dálce se zmenšuje kamion číslo 652. Díváme se k jihu. Pod horkou oblohou jde do nedohledna beletok písku, zaplavený odleskem vzduchu. Co teď? Ze zadu odplekovek se ozvalo do zoufalého ticha tenký hlásek. A či se probudila po tom divokém přistání? Kde to jsme? Ptá se. Proč nejedete? Dobré jitro, odpočíváme tu chvilku, uklidňujeme ji, usmála se. Měla zlou noc, bez počtu krát jsem se probouzel, abych jí pomohl. Na okamžiky nevidíme písek ani zabořený automobil, jsme zase jen lidmi, kteří se mají rádi. Je ti líp? Je, chlapci. Už nemám v hlavě takový zmatek jako včera, jen mám strašné bolesti, snad je to tyfus nebo úplavice. Opírám se pomalu do dvířek, lezu ven. Protáhla se za mnou, upadla do rozpáleného písku. Nohy se nám boří nad kotníky. Vzali jsme ji mezi sebe, pomáháme ji, chceme ji vrátit do vozu. Nechte mě, já se udržím sama, brání se, pomohu mám. Nepomohla. Upadla znova. Jen 3 kroky. Musíme se vyprostit, děj se, co děj. Kde si za námi už najíždějí do měkkého pásma anglické kamiony. Není je vidět, ale slyšet. Plechy vozu pálí jako žhavá plotna. 2x spadla kola z prken. Suneme se po centimetrech. Ještě kus. Už jen 3 kroky a jsme zase v koleji, kterou řidič lehko vážně opustil. Nesu k vozu prkna a René se vrátil pro Anši. Spolkla opium a chinin. Amu Filali čekal na konci velkého písku. Proč jste se vraceli do starých kolejí, volá. Dobře jsem viděl, že visíte, ale pomoci se vám nemohl. Tady se nemůže vracet jeden vůz pro druhý. Každý jede na svůj brů. Jak je paní? Dali jsme jí hodně opia, potom usnula. Ať spí, nebuďte jí. Ve spánku má člověk klidnější mozek, to je velmi důležité. Všechno se rychleji léčí. Můj boj vám dá kus masa. U Borže Weigand budete dlouho čekat. Kapitán Arthur vázne. Počkám na něj, vyjeďte a připravte jídlo. Je 10 hodin. Loučíme se, mícíme na jihu. Trosky velkého díla. Už vysoko na severu, na křižovatkách v Alžírsku, jsou smělé výzvy k boji s kilometry. Čtete tam třeba na rozcestí k jihu. Gao 3750 km. Niamey 4150 km. Kotonů 5000 km. Jak může někdo přesně spočítat kilometry mezi Súdánem a pobřežím Středozemního moře? Jsou to obrovské vzdálenosti. Cestou čekají nesčíslné překážky.
Je to špatný žert, že dali takový nápis na rozcestí betonových silnic? Není. Je to provolání do budoucnosti. Víra, že jednou bude to, co není dnes. Lákají další průkopníky, lidskou podnikavost a smělost. Až do Súdánu půjde jednou určitě betonový pruh podle železničních pražců. Pomozte nám, zkuste to. Jdou mi hlavou tyto myšlenky právě tady, na rovině náhnědlého regu. Motor přerušil jednotvárnou práci, zastavujeme. Pozoruji dalekohledem jižní obzor a teď se mi konečně zdá, že vystupuje z nízké vrstvy černý bod. Vidím trosky bordže. Asi po 2 kilometrech se přiblížila zbořená zeď. Kolem jsou stopy po lidech a po automobilech, ohárky z ohniště a železné sudy od benzínu. Opěrný bod, který kdysi byl, teď dočasně není, ale je zase jednou určitě bude. Je to místo, kde se máme sejít s Amu. Andula spí. Omývám jí obličej vodou z plechovky. Nemáme jinou možnost, jak bychom zlepšili její stav. Je nesmírné vedro. Jsme na jednom z nejteplejších míst zeměkoule. V okolí obratníku bývají vyšší teploty než na rovníku. Ručička koulového teploměru se natočila k 60 Celsia. Prohlížím triedrem okolí. Na žhavé rovině vidím sud s krátkým slovem, číslící a šipkou. Gao 1225 kilometrů. Do Gao na řece Nigeru máme ještě 1225 kilometrů. O 100 kilometrů víc, než je z Prahy do Paříže. René vyměnil svíčky, dal studenější s vyšším číslem. Čím má víc svíčka vyšší číslo, tím lépe vzdoruje vyšší provozní teplotě. V ranních hodinách a k večeru jezdíme na svíčky teplejší, pak je vyměňujeme. Zamyslel se. Vidíš, táto, povídá, s člověkem je to někdy jako s motorem. Dostaneš se do vyšší provozní teploty a je z tebe chudák. Jenomže to se nespraví novou svíčkou, chlapče. Víš, já bych byl nikdy nevěřil, jak může být člověk ubohý a bezmocný a přitom si to ještě nesmí uvědomit. Snad je to poprvé, kdy se můj syn setkal tváří v tvář s tím, čemu pak lidé říkají statečnost. Z jakých úzkostí se rodí často hrdinství? Vlastnost, která není nakonec ničím jiným než láskou člověka a smyslem pro povin. Rozdělal jsem daleko od vozu malý oheň. Plamen olizuje železnou páne. Nalévám trochu oleje a nasekávám nožem tenký plátek masa. Úzká kolej. Na severu ani hlas. Jen stříbrné jezero. Dohněda vypražený písek je v této krajině vysypán drobnými oblásky a kola kamionů na něm kreslí různě široké stopy. Všechny se zbíhají k troskám bordže a mezi nimi se vyne úzoučká kolej minora. Dívám se na ně a ještě nevím ani proč. Tak maličký automobil tady nikdy ještě nebyl. Když přežije Anči příští dny, když dojedeme k Nigeru, když uvidíme Niamey a potom Dahomey a pak Gvinejský záliv, když se budeme vracet a dojedeme do Gao zpátky a pojedeme Tanezruftem bez konvoje, pak má ta úzká kolej svoji velkou cenu. René, projedlo mi hlavou, dívej se na naši stopu, budeme se po ní vracet. Okamžitě pochopil. Jasný, pojedeme po vlastní koleji. Nemůžeme ztratit orientaci, leda v úsecích velkého písku rozježděného mašmaše, jak říká Amufilali. Koleje minora nás dovedou do Reganu, pak spolehlivě jako on. Ze severu nese vítr zvuk motoru. Fukám do ohně, krájím na kousky skopové, protože přijede Amu a bude mít hlad. Vyneseme Anči z vozu sem ke zdi do stínu. Musíme ji probudit, musí se napít. Potí se, ztrácí vodu a sůl. Pomoz mi, žádám. Donesli jsme ji ke zbytkům Vajgandova bordže. Procitla, usmála se unaveně a řekla jen jediné slovo. Gao. Slepé stopy. Amu dojel s velkým zpožděním. Dlouho čekal na anglickou karavanu. Jedou zvolna za ním. A když to dobře půjde, dorazí do bydomu 5 po půlnoci nebo kránu. Tam se všichni sejdeme a poradíme se, jak dál. Je 14 hodin, 30, zbývá ještě 270 kilometrů. V Evropě by to bylo 5 hodin jízdy. Tady také, kdyby se až k osamělému cíli dnešní etapy šířil pevný rek.
Rovina k jihu je dokonale tvrdá. Byla by tu vhodná plocha pro světové automobilové rekordy, jako je na Velkém solném jezeru v Americe. Tam jsme projížděli před 11 lety. Zdá se také, že se tu podzemní prameny přiblížily k povrchu pouště. Kolem sesuté pevnostky jsou roztroušeny nízké vyschlé keříky. Amu se rozhovořil. Před námi je pásmo starých stop. Jdou většinou přímo k jihu. Ale některé se točí na východ nebo na západ. V této krajině nejsou bouře. Písek je tu v klidu. Stopa vytlačená v kůře trvá mnoho let. Projeli tady výzkumné výpravy a všelijací ti profesoři a učenci, kteří zkoumají poušť. Po všech zbyly stopy a vy nerozeznáte starou stopu od čerstvé. Já ano, proto vás vedu. Ukazuje na mapě, kde půda znovu změkne. Vaše mapa je na Tanezru příliš malá, není celkem na nic. Ale vy jste na mapy zvyklí, neumíte bez nich jezdit. Já ano, já mám paměť a cit pro směr. Pozorujte půdu, až se zabarví do žluta a zvlní. Tam začne nový mašmaš, tak zlý jako ten ráno a ještě delší. Zde, co je na mapě poznámka, špatná písčitá oblast, nesnadný průjezd. Tam zastavte. Stopy se tu ponoří do hlubokých vln. Když chcete, počkejte tam na mě. Jak je to daleko? Podívejte se na měřič. Po 20 kilometrech spatříte dva sudy, vlevo červený a vpravo bílý. Jsou od sebe vzdáleny asi 2 kilometry. Ale je tu přehled, najdete je. Projeďte mezi nimi a uvidíte zbytky staré pisty. Je mrtvá, propadla se, ale povede vás asi 50 kilometrů. Pak se ztratí blízko rozbitého železného stanu. Tam začíná bořivý písek a tam nemůžete počkat, když chcete. Vyjíždíme, mávám rukou na pozdrav a starostlivý Amu ještě běží k okénku a volá. Nestraťte směr k jihu, staré stopy klamou, zavedou vás do bludiště, nenašel bych vás. Ty stopy trvají mnoho let. Před Bironem 5 uvidíte v písku koleje René Etienne, který tam projížděl před 20 lety. Inšalách. Myslíme z dohledu a minor jede jako po betonu. Také letadlo by tady všude mělo dokonalou plochu pro nouzové přistání. No to byl ten René Etienne, co tady projel před 20 lety a má nápis na Regentské bráně, zeptal se René, kterého jsem vystřídal u volantu. V roku 1923 projeli Tanezuftem první housenkové vozy Citroën a po nich šestikolové terénní automobily Renault. Další řidiči hledali ještě kratší a bezpečnější spojení. V roce 1926 se vydal z Gao k severu 27-letý Francouz René Etienne. Byl doprovázen arabským spolujezdcem. Vzali si benzín a 100-litrový sud vody. Denně spotřebovali 20 litrů a nenašli nikdy studnu. 5. dne dojeli uprostřed Tanezruftu, tam, kde je dnes Bidon 5. Postavili prázdný sud do písku a napsali na něj křídou 5. díl je prázdný. Chtěli, aby po nich zbyla na poušti nějaká stopa. Nevrátili se zpátky na jich. Jeli statečně bez vody dál. A přál jim štěstí, protože odvážnému vždycky štěstí přeje. Příštího dne našli blízku obratníku Raka pramen. Doplnili zásoby a dojeli až do Adraru. Objevili nejkratší spojení. Etienne se potom stal ředitelem generální transsaharské společnosti, ale ne na dlouho. Příštího roku byl zabit v krvavé srážce s lidmi z pouště, kde si u Reganu. Proto je tam na tamnější bráně jeho jméno. Etienne byl statečným pionýrem, ale jiní říkají, že Bidon 5 má jméno podle 5. orientačního sudu, který byl na poušti položen ze základny Súdánu. Starosti s orientací. V její koleji se rozbíhá k východu, k jihu a na západ. Někdy odbočí jediná nebezpečná slepá kolej. Vidím červený sud, hlásí mi můj pozorovatel. Brzdím a rozjíždím se krajinou. Nikde nevidím sud bílý. Jen kusy roztrhané pneumatiky leží nedaleko s černým sluncem. Jedeme špatně, podívej se na kompas, to není jižní směr, odpovídám nejistě. Červený sud měl být vlevo a je vpravo. Co se stalo? Bludná kolej nás někde svedla na jeho východ.
Na dobu mapy kreslíme svoji polohu. Tady je minor a červený sud je vpravo. Musíme se vrátit po své staré koli až na místo, kde jsme chybě odbočili. Tam najdeme podle kompasu správný jižní směr a poněkud východní je přímá cesta k Byronu 5. Obracíme se k severu. Minor utíká zpátky po uzoučké vlastní stopě. Najednou Renda zvolal: "Vidím bílý!" Oddechli jsme si. Vpravo od nás, v záplavě slunce, svítí bíle natřený orientační sud. Projíždíme mezi červeným a bílým a už v dálce se rýsuje pod pískem zbytek předválečné pisty. René zaznamenal číslici měřiče. Po 50 kilometrech se objevil rozbitý plechový stan. "Počkáme na konvoj," radíme se. "Je pozdě, po západu slunce se pojede hůř, nebude rozhled a čeká nás ještě písek." Uvažujeme, co zkusí Andula v tom vedru. Sotva vzadu dýchá, je jí jistě zle. Brzdíme, vystupujeme, díváme se k jihu. Teď se Renda rychle ohlédl. "Podívej se, leží u vozu," křičí. Rozpálená v tváři, zalitá špinovým potem, naběhle rty červené oči a dívá se smutně kolem. "Kapitáne," pozbuzuje Irene, "jak je ti?" "Špatně. Dejte mi, kluci, napít. Kdy budeme v Gao? Za 2 dny vydrž to." "Ano, vydržím, já vám to přece neskazím. Pomozte mi do vozu." Zdvíhá se horký východní vítr. Na plechovou střechu stanu píšeme křídou zprávu, že jsme tu byli. Jedeme dál, minor a šipka směru. Pak plynou hodiny, kilometry a vysoký písek. 110 kilometrů. Je čistá, skoro mrazivá noc. Sypou se hvězdy téměř do cesty až k čáře obzoru. Za chvíli poblednou a vyjde měsíc. Ještě 2krát jsme sjeli ze správného směru. Mám krutou žízeň, ale nechci se napít. V nouzi je každá kapka dobrá. Kdybychom dnes v noci minuli nepatrnou stanici Bidon 5, zmizíme navždy v poušti. "Tati, kde jsme?" obvyklá otázka. Svítím si na měřič a počítám. Do Bidonu 5 je to asi 110 kilometrů, bude 22 hodin. Někde v dálce na severu bloudí náš konvoj. Našli by nás, kdybychom teď zastavili a zažehli pochodeň. Ale žena zničená zimnicí potřebuje rychle klid. René to ví. Těžkým pískem projel bez nehody. Houpem se v posledních vlnách. Světlomety se ještě chvíli zdvíhají a zas rychle klesnou, jak se noříme do závějí. Teď se bílé kužele vyrovnaly a rozkrojili tmu nad pevnou rovinou. "Za půl hodiny dej pozor, abychom nesjeli po kolejích René Stiena. Tady někde odbočoval, když hledal vodu." "To už je dávno. Bude tady po 20 letech také naše stopa?" "Bude. To snad už poběží kolem ní dálnice. Vysoký písek překlenou inženýři betonovými mosty, v poušti budou oázy spojené leteckými linkami a expresními vlaky. Lidé se budou dívat z uměle chlazených vagónů na Tanezruft a spatří prázdný sub, roztrhaný stan nebo zbytky kamionů. Nebudou věřit, jak se tu kdysi jezdívalo. Hlídej hodinky a kilometr. Hledej starou pistu, až ji uvidíš, nesmíš ji pustit z očí. Povedeš mě." Už řídí pod mě 4 hodiny od západu slunce. Teď na okamžik zastavil a mění svíčky. Za chvilku se konečně spatřil nejasný stín zasypané pisty. "Mám jí vpravo, jeď, kolik?" "Ještě 70, je 22:30, pistu vidím dobře, přidej." Přidal. Na měřici v zeleném světle žárovky stoupá ručička rychloměru. Sykl v karburaci, pak vystřelil motor do východu. Do výfuku. Benzín. Doplňujeme nádržku. Skok do vozu, jedeme dál. "Vidíš ji?" ptá se René rozechvěn blízkosti cíle. "Ano. Kdybychom teď zajeli trochu na západ nebo na východ." "Já vím, jeď, neboj se." Jede. Ve spáncích mi duní krev. "Tati, ty nevidíš pistu, kde je?" 50 metrů vpravo. Zajel blíž. "Nejezdi tam, zapadneš." Stínová křivka se nebezpečně přiblížila a kdybychom ji přejeli, zaboříme se po osi. "Kolik?" Měřím kilometry do celkové číslice 5003. Pak odpočítám zbytek do cíle. Měřič ukazuje 4966. 37. Je 23 hodin 7 minut. Za půl hodiny pozor.